jo, už to prostě, už my prostě nemáme cestu zpátky. O 7 měsíců později nevyrazili dech. 55-tunové letadlo zhublo na 25-tunový tubus, který může na silnici. Jak se cítíte takhle před tím odjezdem? No, nervózní. Jo. Jo, ale mu to ne. No, tak musí, protože to je, ještě ta cesta je daleká a pojistit se to nedá. My když jsme s tím začali a už jsme byli v půlce, tak pro nás už prostě neexistovala cesta. No, určitě. Už bylo jenom, to už se muselo dorazit. Ano. Tak. To na tom bylo to nejhorší, že jsme měli čas nejdřív do konce roku 2000. No, a je to, od vás je to úžasný teda, že jste fakt tohle dokázali. No je to tak, jak jsem to říkal potom v tom dokumentu, co to točil, ten stabilky, byl jsem daný kýl, motory. Tak Marty potom ještě teda po dohodě s velitelem základny, s panem Klementem, dojednal prodloužení do konce roku 2016. A on říkal, ani o vteřinu díl, to je poslední termín. Mm-hmm. A plochu jsme předávali 30. prosince 2016. Jo. 24 hodin před vyplnění. Ale vy jste rozevírali dvě titulčka. No. Já vím. No.